Go. Málo místa, tady. Tady, pojďte se, pojďte ke mně. Na zem. Dostaňu se. Dopáta. Jeden ze mnou. Tam se nedostanou, pojď. Jo, obě tam k bavenku a poutáme. V pohodě? Jo. Otevři tu cu. Zachrán ty brýle, jo. Jo, udělám mu bezpečnostní. Jo. Pojď. Zamčený. Jo, tam vypadá čistý?